je zase ráno dneska. To je teda. Lidí. Takový vedro, já to teda nepamatuji. Dovolíte, já bych jenom prošel. Počíte si se mnou, proč je teda lobby? No tady to je, to by se chvědla. Dobrý den. Dobrý. Ježišmarja, jak kdo to přichází? Ještě myslím, že to on má nějakou kudlici. Ježišmarja. To snad není možný, s kudlicí tady. Pomoc nějak. Jsem celý zamotaný. Hleďte, nezlukujte se mi tady, nebo tady s tím kopím, já vás všechny tady ubodám. Pojď, začnu s tebou. Já se tady dám na to podívat, já mám tady kudlici. Podívejte, podívejte, pan Kohout, poslouchejte, asi nám chce něco říci. Velmi vážené publikum. Dámy, páni a slečínky, nelekejte se, já nejsem nějaký obyčejný kohout, ale pan kohout prolog, prologus, neboli úvod. Dobrý divadelní kus a obecenstvo, které má vkus, si ho žádá. Takže prologus, dnes se bude dávat i kus, který pan principál nerad hraje. Nepěsto představení strašidelné, hrůziplné a děsivé. A pan principál je povahy jemné. To já ne. Mé putice, která se jmenuje Svět, nikdo nemusí nikomu závidět. U mne se totiž spravedlivě platí. Jsem tedy osud? Možná. Lidé zvatí osud neboli fátum, takže fátum Antonín, hlavní kohout známé velkodrůbežárny u Čapáku. Ale konec představování, to by bylo únavné, i když jistě poučné. Ale poučení teď nikoho neláká a tak tu nikdo o poučení nekdáká. Bude zábava. A o co tedy v naší tragédii půjde, velevážené publikum? Na výklad pozveme vědátor, doktora Fausta, kterýž v Seville pozoruje vše a moc nad tím mudruje. To je on. Jsouť na světě mužové, kteříž jako supové oblétávají dívčí srdce, větří krev, a nelítostně výše uvedené svádějí. Říká se jim šuáni, chuáni či šajni. Jsou to typičtí bezbožníci, smilníci, hříšníci, nedbající zákonů civilních ani morálních. Jsou to ale také tvorové stateční, po rozkoši bažící, prostě milostní dobrodruzi. Pro nás. Ďábli jsou snadnou kořistí, na což víš zmínění nemyslí do poslední chvíle. A my si povíme o jednom slavném Juanovi Šajnovi. Jmenoval se samozřejmě Don Šajn neboli Don Juan a žil ve vzdálených Španělích. To je země mnoha Šajnů. Byl to muž krásné tváře, urostlý a silný, ale také muž temné duše, nemilosrdného srdce. Paníčky a slečínky se mohly z něho zbláznit, padaly mu do náruče jako zralé blůmy. Don Šajn si myslel, že nad ní není. To se vždycky cení, ale v pekle měl již dlouho rezervé. A tak vám bude ukázán jeho příběh. Příběh nebohé Dony Anny, jejího otce Dona Avenéze, Šajnova otce Dona Pedra i Dona Filipa, jež byl mužem řádným a navíc bratrem zlopověstného svůdníka. Prostě samý Donové a Donkino ve Španělích, tomu tak tehdy bylo.
Každý don má pamprdon, zpívalo se tehdy v Semile. A na něj troubí o pardon. Jinou lidová tvořivost. Hlavy ani paty to nemá, ale zpívá se to. Líbí se to, Bůh ví proč. Ale je potřeba začít. Publikum se nudí. Takže, pane Kohoute... O, buďte zdrav, Fauste, buďte zdrav. Nahlédněme tedy za hradby kouzelné Sevily. Čarokrásného města, tady ho vidíte. Je po obědě. V horké hodině magnifikat. Obyvatelstvo se těší na oběd a první sklenici rudého vína. Duchovní odpoledne, jitří smyslné odpoledne, napsal kdysi básník Julio Soledadino. Vše se zdá spořádané a téměř svaté, ale mnozí donové ukrývají pod klobouky růžky a mnohým počestným paním čouhá spod suknice slizký a chtíčem propocený ocásek. Začínáme, velevážené publikum, začínáme. Kohout Prologus vám přeje dobrou zábavu, ale také ponaučení. Kikiriki, kikiriki. Co to bude? Co to bude? To jsem teda zvědavá. To nějaký divadlo? No, ty jsi vždycky zvědavá hrozně, no, jako, ale hlavně, kde se to hraje, že jo? A kam si mám sednout? No, to právě no, nevím. Tak ty tomu nebudeš rozumět, prosím tě. A já rozumím všemu, no tak, ale jako, kde se to hraje? Co počkejte, to my se podíváme. Jo, tady můžeme, tady můžeme. Tak co už to bude? Tak jo, tady to je, pojďte. Z velké radosti mé srdce plesá, dono, ano, když vaši krásu na své oči spatřuji. Nevěříte-li však slovům mým, stáhněte ruku svou a vytáhněte z pochvy můj kort a probodněte srdci prsí mé, prsí mé. Ha! Tu poznáte, že poteče krev nevinná a že v ní nic přimíšeno nebude, co by bylo proti vám, dono, ano. Ach, proč se tak trápíte a soužíte, done Filipe? Co pak nevidíte, drahý příteli můj, jak jsem šťastná, jak mé srdce plane a touží, jak se dlaní mým chce objímat celý svět? Jeda! Přepěda, právě ta vaše radost je mým utrpením a děsem. Ale Filipe, jak můžete takhle mluvit? Musím, dono, ano, musím, láska. Láska vás zavede do pekel, nikoliv do ráje, jak doufáte. Co pak nevíte, že don Šajn je smůdník, prostopášník, chlípník, a lovec rozkoší. Ale Filipe, jak můžete takhle mluvit o svém bratrovi? Musím, dono, ano, musím. Rve mi srdce, ale musím. Mus je mocný pán, říkával náš tatínek. Mus má vždycky svůj plán, ale mus nemá vždy dobrý vkus. Ale třeba jen svému bratrovi Filipe závidíte jeho náklonost a mou k němu. A mé srdce, bratře proradný, vám nikdy patřit nebude. Ale odpouštím vám. Přijďte dnes ke mně do zahrady a poradíme se ovšem s mým pan tátou. Třeba se ještě mé srdce rozhodne pro vás. Kdo ví? Kdo ví? Ach, zlořečený amor. Všechno, i ten stolek, čváneček, vše tu leží v troskách. Amor, kdo ho on raní, ten snáší ve svém srdci hrozné soužení, hrozné. A výčitky hryžou všechny mé city, rázem tu padly na zem, jako tady ten krásný stoleček. Ach, ale já se nevzdávám, já
Pozvala mě přece do zahrady, jako nějakého svého Milána. Ach, nádherný amore, klučíku spanilý, jdu za tebou. Ho, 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 ho! Jak se vyplatí naslouchat za dveřmi zlověstné plémě? Bratříček, vzorňáček, premiantus, chování vždy vzorné, úkoly vždy splněné, neomluvené hodiny. Ach, žádné. Samé pochvaly před kolektivem špat. A nyní pan bratříček do mé lásky kráčí. Počkej, ano, ty... Jo, tam šla. Ty budoucí nevěrnice, mé srdce trápit nebudete. Je totiž z kamene. Ha, ha! Kasperle, prťou si, pojď sem. Co tam máte dobrého s octem? Houby s octem, pojď sem. Co tam máš pořád na práci? Ale štípám v kuchyni vodu a pumpuju polena. Není nad pracovitost, toť služebnictva skvost. A taky si kořením sídlo a loupu bydlo, no, aby bylo dobré jídlo. Hlavně, že nelenošíš. Ale pojď sem a poslouchej svého pána. I pro pána Jána, co se děje, páničku? Nech už Kašperle toho kašpaření. Dobře víš, že mi starý Don Avenés slíbil ruku své dcery Dony Anny. A já si ji tu zepřeji mít za manželku. Je to tadinka přepěkná a její věno přetěžké, přelíbezné, celé zlaté. Avšak Kasperle, můj bratr Filip do mé lásky kráčí. To jako když se vejde do bodláčí. No toť! Mé srdce tu nesnese. Představ si, že ona pozvala bratra do zahrady, prý na rozmluvu se svým pantátou, chtějí tam mluvit o mne a o svatbě. Můj bratr tu říkal, že jsem svůdník a prostopášník. No, to měl pan Filip pravdu. Svůdník a prostopášník, to sedí. Co to říkáš? No, že jste srubník a prostopláštík. Co to meleš? Hned to vysvětlím, nebo tě prošpikuju svým kordiskem. Inu, srubník je úctyhodným mužem, který jako pevný srub si stojí ve slově. A prostopláštík, ten značí muže, jež i v prostém plášti úctu vzbouzí, muže i jinak prostých zvyků. Tak jsem to měl na jazyku. No, je vidět, že máš o mne dobré mínění, ale mám pro tebe úkol. Ale já musím nad domem čeřit mraky a taky kalit vodu z vodovodu. Mám plné ruce práce, pane. Tak toho nech, knote skrčená. Vypravíš se večer do zahrady a budeš nenápadně poslouchat, co si povídají. Ale pane, tam já bez vás nemohu. Ne, z toho nebude nic. Ten váš bratříček by mi mohl pěkně kožich vyprášit. No tak půjdeš se mnou, kdyby nějaké rozepře mezi mnou a bratrem bylo, abys mohl dosvědčit. Samozřejmě, v můj prospěch. Jak jinak, Kasper? No to se ví. Já vidím jenom, co vidět mám a slyším, co se vám hodí. Jinak jsem slepý a hluchý a chromý a němý a do ničeho mi nic není. Hlavně, že jsi chytrý, knote. A to je z té chytré kaše, kterou musím tak často místo pečínky jíst, můj pane. Tak já do zahrady Dony Anny zajdu, na strom švestkový vylezu a všechno vyslechnu. Za chvíli jsem tady. Víš přece, že odvážnému štěstí přeje. Ale jdi ty brnkavej. Považte, ctěné obecenstvo, že můj pán si tady v Seville našel děvčátko. Má jí jako panenku na hraní. A na peníze pana tatínka taky myslí. Aby ne. Ale to, že mu pan bratr do zelí leze, není pěkné. Kdyby se už jenom usadil, co všechno já s ním musím zažívat. Pořád od někud utíkat, pořád lhát a krást. A koho to baví? Tady v Seville bychom se v paláci usadili.
A pěkně si žili. Až pán bude mít veselku, to já si s mou kalupinkou budeme taky vyskakovat, až mě budou podpatky přes kamna lítat. Jenomže pán není stálej. Užije si a jde po svých. Ale dosti řečí. Šaň se vrací. Co tu zase bude za enumeraci? Jak to knote, že tu tak vesele poskakuješ, jen aby ses mi nevysmíval, to bych tě musel krutě strestati. A to není pravda, pane Šajne. Já jsem si jenom povídal, že až vy budete mít veselost, že já se svou kalupinkou budu takhle vysoko vyskakovat, až mě budou podpatky přes kamna lítat. To všechno se může stát, ale jestli pak víš, co Dona Anna povídala? Já tam nebyl, pane. Proč prý prodlévám konec svatbám nedělám? Její pantáta tak také smýšlí. Inu, pane, holka má pravdu pravdoucí. V případě lásky musí kopulace a svatba být co nejdřív a ohlášky mají být ve škopíčku namočený. Jinak panenka zatrpkne a uschne. A co pak s ní? To všechno, Kasperle, vím. Jenom je tu rozpor. Svatbu strojit mám, ale krejcerů v kapse nemám. Já taky ne. Tak to dáme dohromady. Ale knote, mně je pomoc. Dojdeš k mému movitému otci a řekneš, že ho prosím, aby mi půjčil 400 kusů dukátů. Řekni, že ležím těžce nemocen a dlužen lékařům a do lékáren. O svatbě ani slovo, hlupáku. Budeš-li slušně jednat, jistě pár krejcarů výslušky dostaneš. Jen abych spíše facku netržil. Nemluv a běž. Starý pár mě miluje. Jistě mé prosbě vyhoví. A jak se pan otec vůbec ráčí jmenovat? Don Pedro. Cože, stará trumpeta? Knote. Don Pedro Šlechtic sevilský. Ale trumpeta jako trumpeta. Tak já jdu, pane. Uctivost, uctivost. No, snad ten chlapík dobře pořídí. Nevím, nevím, co všechno já otci provedl už od mládí. Darmo mluvit, ale musím spoléhat na otcovské srdce. Nic jiného mi nezbývá. Anna musí být má, její věno rozpráším a za jinou se vydám. Již jsem si jednu v to ledu vyhlédl, takové poupátko, holoubátko, ale nejdříve musím svou práci zde v Seville dokončit. Axel Praxel, to se nám to velmi vážení děkně rovná. Jeď ten šuán kopa podařená, ale prsí mu sklapne. Brány pekelné se před ním otevírají a škvírkou sám satanáš vykukuje a na Šajna se těší. Tak vyčkejme jen malou chvíli, diváci milí. Příběhy jsou ceny zlata, to vzkazují pimplata. A co vzkazují čerti? Raději se neptejte a jenom tiše reptejte. Hlavně na poměry. Neboha hodino, mé dny se sčítají ke konci, ale nemohu odejít ze světa klidem. Mám jen starosti. Slyšel jsem, že do Sevilly se vrátil Don Shine, můj nezdárný syn. Co s ním jen bylo trápení, ale nyní již mé srdce k němu ochladlo. Jakoby nebyl. A zatím můj druhý syn, Don Filip, mě v otcovství odměnil vrchovatě. Byl vždy premiantem, dítkem vzorným, studentem vynikajícím,
samé jedničky nosící. Zoubky si čistil sedmkrát denně a ruce mil vlastně neustále. Nikdy, nikdy se nevysmrkal do rukávu a nevynechal jedinou hodinu matematiky. Ani tělocviku. Ní se ale trápí láskou k Doně Aně. Poupátku rozmilému, Puckovu rozkošnému, ale ona prý má v srdci jiného. Koho? Don Baltazar, můj starý přítel, se snaží tomu přijít na kloub, ale neuspěl. Ach, ach, ach. Tajemný milec Dony Anny, jako kdyby byl bezejmený. Všechen majetek, který jsem nashromáždil, a není ho málo, bych těm dvěma dal, aby jejich život připomínal ráj. A zatím jen potkávám svého syna jako tělo bez duše, nešťastného a utrápeného. Aj, aj, kde to jsem? Kdo to? Co to? Vlezl jsem sem komínem? A nebo jsem spadl z nebe? Neznám tě, kdo jsi, že se tak divně ptáš. Kdo to a co to? To jsem já. Vidím, že jsi to ty, ale nevím, co jsi zač. Jsem slavný Kasprle, loutkoherec, kumštejř a poetanátus. Jsem žití fajnšmekr a znalec duší. I školu alchymie jsem vychodil a z astrology jsem mnohá slova prohodil. I fyzikus jsem zdatný a gramatikus, jak by smet. To jsi tedy slavnej chlapík, jen co je pravda, učenej. Ale co v mém domě trachtíruješ? Ale starej navrůčenej, já jsem posel od vašeho syna a posel nemá být darmo zdržován. Váš syn totiž leží, nemocnej a zoufalej a opuštěnej. Zlá nemoc ho trefila v knížectví monackém, když tu zachránil žití monackému králi Bamberdovi VIII. Váš statečný syn potřebuje od vás půjčit 400 dukátů. A to na léky, pane. A hned po odměně krále vám je trojnásobně vrátí. No počkej, počkej, slyším syna jmenovat. Ale který je to, co je v nouzi? Ale to je nad slunce jasné. Je to přece váš syn nejmilejší, ozdoba vašeho rodu a erbu, Don Shine. Cože, jako když mě bodají nože nejmilejší ozdoba, říkáš, zatraceným prťou si, zmiz. Ale pane, copak vaše otcovské srdce tak okoralo, že pár zlaťáků nevydá? Kdybych tomu nezdárnému dítěti jen krejcar půjčil, ještě po smrti v hrobě bych toho litoval. Neb ten Shine se nikdy, nikdy nechoval, jak se chovat i měl. Kde co mohl, v kuželkách prohrál, v kostkách všechno promrhal, již jako malý v černém Petrovi prohrál mé zlaté hodinky. A co, když se do Freju pustil, to otcův majetek tekl proudem k jeho největší potupě a hanbě mu posílám 10 krejcárků, víc si nezaslouží. 10 krejcárků? To je na tabáček, pane. Ne. Za těch 10 krejcarů, ať si tvůj pán koupí 2 silné provazy. Na jednom, ať oběsí sebe, a na druhém tebe. Hrom ti, dětku, do pavlače uhoď. To je situace. Máš peníze, skřete. Peněz těch mám jak želez, pane. Cinká to, klinká to. Jo, kolik?
celých 10 krejcárků. Cože? Zlořečený otče, zříkám se tě zatraceně. Co říkal? No, že jste jeho nejmilovanějším dítětem. Máte si za krejcárky koupit 2 provazy. Na jednom obvěsit sebe a na druhém tebe. O mě nebyla naštěstí vůbec řeč. Copak já jsem nějaký tebe z toho jména zebe. Tože řekl můj otec. No a jestli mi nevěříte, tak se zeptejte mě. Já byl přece při tom. Škoda, že jsem tu nebyl já. To bych mu ukázal, co je synovský vděk. Půjdu za ním. Všechny truhlice mu rozsekám a zlato si sám naberu. Bude-li se bránit, kord do prsou mu vrazím. Tak tohle nevypadá dobře, prach satra. Když se jde s kordem, končí to mordem. K čertu! Tady jsem, Kasperle, k službám jako vždy. Čerti se rádi na zem vrací, diváci přemilí, ale tentokrát to bude jenom na chvíli. Pan čert, připomíná mi jinou potvoru, kohouta prologuse. V jednom kuse se do děje motá, už léta chce panu principálovi hlavní roli. Ale hraje špatně, až to bolí. Čert nebo kohout, jistě jde jen o podobu vnější, neboť jak praví Carl Gustav Jung, archetypické představy nesmíme směšovat s archetypy samotnými. Ho, máš pravdu, kašprlíkuj ten tvůj Carl Gustav. Ale já mám zase pravdu, když říkám, že tvůj pán sraje pro peklo. Sám Lucifer se těší na setkání s ním. Ale to setkání asi Šajna nepotěší. To já raději utíkám za svou kalupinkou. Zalezeme do sena, pěkně bez věna. Ach, ach, já bych se tam tak rád natáhl. Dobře to dělá, Kasperle. A já se půjdu podívat, jak se topí ohně pekelný, nesmí vyhasnout. Tady, velevážený publikum, tady se schyluje k tragédii. A u té my čertě nemusíme být. Máme rádi svůj pekelný klid a žádné krve prolití, oni konce žití. Bravo, bravo, bravo. Co jsem chtěl, to jsem udělal. Otce jsem zastihl v pokladnici, uchopil jsem ho za límec, o zem s ním mlátil a šediny mu z hlavy trhal. Nakonec jsem do jeho vedchého těla svůj kord zabodl. Brr, to bylo ošklivé. A pak jsem všechny ty truhlice rozsekal. Kapsy mám plné zlata. Jsem boháč, ale co to slyším? Filipe! Filipe! Dona Ana, proklatě. Svého miláčka volá a vábí, no jen pojď. Filipe, ale ty jsi přece Don Shine. Již nevím, kdo je kdo a všechno se mi plete. Ach, životy mladých dívek jsou jako sen. Pořád vše pletou, nedovedou se rozhodnout a ani si vybrat. Copak se řídí přírodním výběrem? Nebo hlasem srdce? Nebo čím? To já nešťastná nikdy nepochopím. Tohle není sen, má milá. Koukej se probudit a co si mi říct. Chceš mě věrně milovat a bratra mého zanechat? Pakli ne, musíš mým kordem zemřít. Tatínku, tatínku, pojďte mě na pomoc. Nezdárný Šajn mě chce zabít. Drahá čemuška. V
ve vleku nenápadném. Sledují tvé cesty, abych tě ochránil. Já, Don Avenes, jako vodník sevilský přistrojený, inkognito. Je mi líto velevážené publikum, ale má maska nále praska. Zadrž, Shaine, nebo zavolám stráž, dám tě svázat a odvést do vězení. Hola, stráže, jsem! Zatracený, pan táto, starý historione, ticho, ticho, já do vězení nepůjdu, to raději svůj kord znovu použiji. Umírám. Já, příslušník starého rodu, tu jako vodní neřád umírám, běda mi. To si dějiny budou pamatovat. No ne, Shaine, co jsi to učinil. Můj duch ti nedá pokoje. A bude tě strašit, kamkoliv se obrátíš. Všude si za tebou zajdu. I v pekle si tě najdu. Tatínku, mou zásluhou si zhynul. Proč jen jsem zvedla svůj zrak od vyšívání, abych tvého vraha spatřila? Já nebohá. Proč jen jsem se milostným eskapádám nevyhnula? Asi proto, že nejsem žádná nula. Jsem ještě mladý kavalír a ničeho se nebojím. A od tebe, slečinko, ano, již nestojím. Jsem svobodný mládenec, pán svého osudu a dělat mu nechci osudu. Odebéřu se do hustých lesů a tam budu husarské kousky provádět. Kupce přepadat a vraždit, lesů pánem se stanu, když jsem se nestal pánem Sevily. Dejte si na mne pozor, milí diváci! V lese se vyhněte mému jestřábímu oku. A slečinky, paničky, také pozor, lásky ode mne se již nikdy, nikdy nedočkáte. Adie, nazdar! Běda, běda, běda. Manžílek můj zlopověstníkem zabit. Dceruška morálně vyřízena. Duševně zmrhána. Já opuštěna. Je toto úděl matek, což každá žena do hry vnáší zmatek. Kde se dovolám svého práva? Ale hlavně, abych byla zdráva. Vedle jsem temná lajna, lídaj panda, Dona Shaine. Kdo tu lajnu překročí, podívá se s očí do očí. Strašlivému lesovodu a spatří v nich záblesky děsu. Peníze nebo život uslyší, pak zmlknou i ty nejtiší. Všechno nám dají a řeknou vše, co znají, a klidně křivě přísahají. Je nám tu dobře, chlapci, dobře, ale smutno. Brzy udeří zima a my nespatříme lidskou tvář. Mně se vám tak stýská, bratři, po mamince třeba a po tetě Lídě. A co bratranec Alonzo, ten starý brat?
co asi dělá? Mě se dokonce stýská i po mé ženě. To bylo radostí, když jsem ji opustil. Připadal jsem si volný jako sokol. A nyní, co pak asi vaří? Kolik koho plísní ve své tísni? Kdo obsadil mé místo v jejím lůžku? No, na toho bych vzal pušku. Penízky se jen sypou, ale za co je utratit? Jaká je tu v lesích radost, když půjdeme do města? Oběsí nás. Těžký je život loupežnický, pánové, i pro kašprlíka, jehož posláním je smích. Nyní jsem jen jeden z nich, jeden z Šajnovy party, a smích nemám komu rozdávat. Zbývá, bratři, jen na poměry nadávat. Hoj, pán je smutný, všimli jste si, posedlý, pobledlý, jíst mu nechutné. A jaká to s ním byla zábava, pamatujete? Aby ne, no to nejde zapomenout. Veselé to byly časy. Prý se Šajnovi zjevuje nějaký duch. Křičí ze spaní, odejdi příšer, odejdi. A pak do sebe leje námořnický rum. Prý ze zoufalství. A taky volá do noci. Neznám tě, nechci tě znát, nemáš tělo a tížíš jako balvan. Prosím, pomoc! O, já si myslím, chlapci, že nejlepší by bylo vzít roha, vypařit se. A pěkně za kalupinkou. Co to tady vedete za řeči, cházko pramizerná? Koukejte obsadě cesty, loupit, přepadat, alou! Jen ty, malý kacafírku, se mnou půjdeš, abys dosvědčil mordýrstva. Ale to víte, no, pane, to víte, no, že dosvědčím. Když nás tady nikdo nechce, tak my teda půjdeme loupit, no, jdeme loupit, no. Běžte. Nic dělat. Už odešli. Jo, kde všude to dosvědčíš? No, třeba před soudem. Co to meleš, Kašpare? Takový soudce, co mě bude soudit, se ještě nenarodil. No jen aby. Pozor, Knote, někdo sem jde. Rychle se schováme. Já nábožný a nuzný muž, již přes 30 let v této pustině přebývám. Mojí potravou jsou jen kořínky, bylinky, planá jablíčka. Mým nápojem je čistá voda, co prýší ze skal. Žil jsem zde spokojeně, mimo světa blech. Lidská noha sem nevkročila, ale doslechl jsem se, že parta mordýřů se sem nastěhovala. A já se náhle obávám o svůj bídný život. Přece jen se o něj bojím. Běž se podívat, Kašperle, kdo to je? Kdo pak jste, strejdo? Ale... Kašprlíčku, malinký človíčku, já jsem zbožný muž, poustevník Únus. Kdo? Ale prý starý penzionovaný kostelník Burnus a prej vám jde na funus. Neboj se, svatý muži, nic se neboj. Vím, že pod hábitem nemáš ani troník. A o tvou dušičku nestojí. O, nerouhej se, nedobrý muži. Duše jak tušidlo tělo tuží. Ta božská duše s námi až do nebe skluše, bratříčku. Pravda, pěkně se to rýmuje. Ale víš, kdo já jsem? Strašlivý lesupán, Don Shai. No to je, i pro pána Jana. Ty jste Iškariot?
Satanáš ti kouká z očí. Dej se na pokání, bídníče. Ten mu to dal, Milánkové. Ten mu to nandal jak paní máma Buchet. Kdo mi to do poustevníka řek? Jakoby šajna mečem sek. Pan poustevník je velký rek. Ale, svatý otče, pokání není pro muže, jako jsem já. Pokání jen slabým sluší, jen ti musí myslet na svou duši. My jako orlové letíme svobodně svým osudem, jiní už svatoušku ani nebudem. Nám pokání nesluší, to si zapiš za uši. Pak ovšem peklo tě čeká, šajne. Peklo, ale já jsem nepřišel již putírovat. Mám ti předat vzkaz. Velký komandýr z Portugálie, Don Vincenzo z Lisabonu, se chce s vámi setkat a rozdělit se o vládu nad nebohým poloostrovem. Ho, to se mi líbí. Kde se máme sejít? Na Sevilském hřbitově, zapamatuj si to, přesně o půlnoci. No to má pan komandýr divný vkus a ty můžeš jít, jsi první, komu se to podařilo. Pomyslí ještě, pomyslí, šajne, na pokání se můžeš se do konce života, nabízím ti to, modlit v mé sluji. Utíkej, příšero, nebo tě mám svým kordem popohnat. To se mi nelíbí. Zavání to zradou. Ale kdo chce kam, pomozme mu tam. Co to blábolíš, skřete? Což nevidíš, že mi velká sláva kine. Pak třeba i pánem světa se stanu. Založím ve Španělích zcela novou stranu. A každý pozná, že bude líp. To není, Kasperle, žádný vtip. Tomu se říká politická realita. A už ti skřete v palici svítá? No jo. A mě uděláte svým tajemníkem. Vládnout světu musí být pořádná švanda. U toho bych chtěl být. Taky, že budeš. Ale já musím jít přemýšlet o té komandýrově nabídce. Dám si k tomu své nejlepší víno a 3 havanské doutníky. Pa, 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 to zas bude patálie. Komtur, pán světa, havanský doutník. No nevím, jak to dopadne, kdo koho zase popadne. A za co? Ale to já dobře vím, Kašprlíku. No čerchmante, jak můžeš vědět, co se teprve má stát? To ví jen pán na nebesích. My tam dole také hleda, co zvíme. Pro pána Šuána, tam máme již připraveno. No raději mi ani neříkej co, čerchmante. Prostej člověk, ať raději nic neví. Co se týká pána, netýká se kmána. A povím ti, Kašprlíku, že i ty tam máš svůj kouteček. Oddělení pro prosté duše. Ha. Tak vidíte, velevážené publikum, jak se i prostý člověk bojí zatracení. A přitom nic špatného na tom není. Jen trochu tepla, klid a mír. Každý se tam může cítit jako kanonýr. Ovšem, kdo chce do nebe, ať si najde nebeského andělského hejla. Nebo pošle zbožného maila. V nebi je prý dnes hodně volna. Tak prý berou. A svatý Petr už nemá ten správný metr. Je na tom hřbitově smutno. Chodím sem každičký den, hlavně v noci, abych tu lkala a nikoho tu nepotkala. Je tu již měsíc, co zemřel můj drahý manžílek Don Pablo.
Moc jsme se neužili. 2 měsíce po svatbě byl tuhý. A co peněz po něm zbylo? Co to slyším? Tady se mluví o penězích. A nebylo by lépe, krásná paní, si popovídat o lásce. Kdo jsi, krásný pane? Takhle pozdě na hřbitově by se člověk spíše nadál ducha. Jsem duch i člověk, má drahá. Můžete si vybrat, ale radím vám, rozhodněte se pro člověka. Pro Dona Shaina, jež dovede oblažiti nejen vaše srdce, ale i tělo. Ještě, že nevíte, a velevážené publikum také, jak se červenám. Prý mi to tak moc sluší. V Seville se říká, Dona Nana je vždy nezadaná. A neuchýlíme se, Done Shaine, vy nějaké separé? Samozřejmě, má ruměná krásko. Jen tu mám chvilinku cosi dočinění, ale beze svědků. A za chvíli se sejdeme v separé u růžového podvazku. Ach, můj drahý, budu tě čekat s otevřenou náručí. No, to je paráda. V noci na hřbitově a pán si tu sjednává rande. Mlč, Knote, dnes se rozhoduje o naší slávě. Ale kde je komandýr? Komandýre? Tady jsem. Již jdu. Čekám netrpělivě, pane. Již jdu. Nenechám tě dlouho čekat. Neboj se, Shaine. Již jdu. Proboha! Socha pana Dona a Veneze! No to já se raději ztratím a dnes se již na divadelko nevrátím. Tak pa, pa, pa a naschle! Ale já čekám jiného, komandýra Silné. Ale to jsem přece já, Shaine. To ke mně tě pozval můj milý přítel poustevní. Takže zrada. Co chceš, kamená příšero? Jsi jen kus kamene, nebo duch toho, kterého jsem zavraždil? Vrátil jsem se, aby se s tebou smířil. Abych tě vyzval k pokání. Vím už, jak to po smrti chodí. Pokání se vždycky hodí, i když na poslední chvíli. Diváci mý milí. Na poslední chvíli. Já ještě nehodlám se ze světa odebrat. Já si chci ještě mnohého užít. Teď na mě čeká Dona Nana, staříku. To bude. Shaine, dnešní noci si užiješ mnohé. Nechal jsem tu pro tebe vystrojit hostinu. Předkládat se budou štíry. A hadové budou se pod nimi probíhat. Zlatý stolové místo vína do hrdel bude ti téci rozpálená smůla. A to je jídelní lístek jen z půla. Všechno platím a budu se dívat. Těším se na to již 10 let. Všichni mrtví tu budou tu podívanou zavidět. Co to má znamenat? Co se to sapristy děje? Někdo se mi směje? Jako kdyby mi nějaký pekelný duch, co si do levého ucha šeptal a druhý pekelný duch do pravého. V jednom se ale shodují, povídají, že o půl noci se spravedlnost naplní a já budu ztracen. To jsou strašáky. Já naopak na hřbitov nechám sličné slečny přivésti, hudebníky zavolám, ať hrajou. Budeme tančit a veselit se, i kdyby sám ďábel z pekla sem přiletěl.
Donešajne, koho jsi chtěl, ten přišel. My jsme ti nejlepší muzikanti, peklafurianti, majstrové muzikusové. My ti budeme hrát, až se celé peklo bude smáti. Tam budeš tančit na žhavém kamení. Z toho prý velká radost pramení. Velká radost, Fausta, velká radost bude v pekle. Achich, co jsem to učinil? Já volal muzikanty a oni mě obklopují pekelní drabanti. Nyní začnu kvílet, začnu se modlit, aby si dítky ze mne příklad vzali a těch hrůzných věcí se vystříhali. Čeho všeho já se dopustil, tak velmi jsem zhřešil, ale také jsem si užil mnoho. Vzpomínat v pekle budu toho, já jak mlsoun života jen sladké olizoval a své zatracení si ti připravoval. Ach, vy nevinné děti, velevážené publikum, rozsvěťte fakule a lampy, budu umírat. Jemnější povahy musí oči zavírat. Ach, bože, již slyším ty pekelné brány ve svých uších skřípěti. Už mě kousá ta pekelná havěť. Smrt na mne již cílí, již je konec v této chvíli. Bože, pomoz mi v nynější minutě. Že stupil Boha pravého, dojdeš trestu věčného, strašného. U koho panuje lidská pýcha, Fauste, toho čeká v posteli ohnivá cejcha. Přikryje tě až po nos, zanesu tě tam, kde se vaří smůla a olovo. Potom tě hodím do toho a bude hotovo. Chopme se, Juá, nasměle a prospěvujme si veselé. Ach, to koukáte, řekl jsem, že už sem nevlezu a jsem tady zase. Ale... co se to tady dělo? Trochu to tu zapáchá sírou. A kde je můj pán? Mám u něho 7letou službu. Kdo mi ji vyplatí? Obyčejný volič na všechno doplatí. Velevážené publikum, a ty prťou se už běž. Tady už nemáš co dělat. Zrovna jsem si říkal, co to za prťous se přichází. No, já nejsem žádný prťous. Dámy, páni a slečínky, prologus uvádí, prologus končí, no to je pravda, ale přece jenom malá změna. Z kohouta se na závěr stane doktor Faust, to je nevídané, ale ne docela obyčejný Faust, jen docela... malý Faustík, to jsem já, tak jsem tím věděním celý se smrskl. No, takhle to mám říkat, ale pravda je jiná. Pan principál šetří, protože neviditelná ruka trhu ho tiskne a mě platí jen poloviční gáži, když jsem tak malinký, víte? A teď mám říci to, co by bylo napsáno v roli. Zavíráme. V našem divadle se před půlnocí končí. Je konec švána. Jak jste viděli, nevydržel ani do rána. To bylo zjevné. Tragédie je u konce. Duchovní půlnoc jitří temnoty rozumu, neboli rácia. A milenky omdlévají na brahu svého pátia. Napsal by si básník Julio Soledadino. Je to hodina duchů. A kdo nemá nohy v postelním suchu, kráčí stříc své zkáze.
Snáze je v noci spát a snít, než s Juanem po nocích divočit. Ale hle, přichází můj dvojník, velký Faust. Ano, a to je chvíle pro velkého Fausta. To on si položil otázku, jak se to má z Juány nebo Juány, jak chcete. Oni nejsou páni svého žití, oni jen slouží krásnému pohlaví, ti staří tří. Láska se jim příčí, ale sloužit musí. A pak pěkně do pekla, tak to řekla sličná Dona Anna, již zase je zamilována a zase zahalena mantilou jde na schůzku. Ten šťastlivec se prý jmenuje Juan. To tak, já ani nechci vidět. Jen se podívej, šťastnou cestu, krásko. Ach, jak je možné, že jsem zase tak šťastná. A vám, moji milí, dobrou noc. A zapomeňte na Juana, mého pána. Z rána přijde konec snů, neb svítání rozváží rosu každodenní. Napsal sevilský básník Soledadino. Adie a dobrou noc. Ať jen dobré sny mají nad vámi moc. My moudří jdeme študírovat. Dolů na moudrosti se schovat. Kikiriki, kikiriki. A my kohouti jdeme kokrhat, protože bude brzo svítat, nám nepřísluší čas svůj promrhat. Kikiriki, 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 kikiriki. Já jsem tak šťastná, já jsem asi to je tady dobře, že nemůže být šťastná. Protože trvá, prostě to není to jde. Já to není šťastná, to přece vůbec nejde. To se nejde, že to je to horko. To je teda, no ale představte si, mladá paní, ale vám to dneska sluší, teda do toho je jistě. Já jsem to nikdy to se nedá nic dělat. Tohle to, teda, to. No,